Do piči skurvený Slováci! Ať mi nalezou na silnici, dementi jedni! Zasraný Maďaři! Dementi, proč dostali území, vole? Piči! Pane! Vítajte o Slovensku. Kamo. Pane, my jsme na Slovensku. Adela, kamaráde, vy jste úplně padlej. Kurva, nemluv na mě do píči. Co na mě kurva mluvíš, vole? No, tady máš, kreténe. Pane, to jsou gramy. Pojď sem, no pojď. To jsou gramy. Pojď sem. Gramy. Půjde tráva a každý dostane minimálně 5 gramů. 5 géček, pane, to je tolik. Taková leverka marihuana. Tady je sedmě. Bídu dostaneš, bídu. Ale vrtej, more, černej. Ty gáži by nás viděli makat. Moment. Přijme nové brigádníky na podě. Ty byly. Ty čuráku. Neskvrti, babe. Pros. Hobo, oděl. Kde je ten zmrt? Teď skvrtím i já. Čísněk se, ale červený. Ta pláčka už nebávě, chce zadko. Meďové. Ježiš, ty jsi úplně heboučky, malinký twink. No pozor, paní! Drčobu. Co chceš, ty píčo? To je ale bejváček, to se mi líbí. Svině, opověž se dát spát k nám do baráku. Kurva, tam mě bere, pane! Do píči, to je náš house. Ty kundo. Opověž se, mrtko. Minkej, přestaň. Tady utěrku nenádobí ti dám, koukej. Padej z mého baráku. Ty svině dlouhá. Vyparu tě oblečení. Proč ten twink dělá crossdress, pomyslel To je jsem. lifehack, kámo. Opravím ti všechno, paní zaplatila. Vědruj, tady máš, děvečko. Zaplatila by paní, zaplatila. Zaplatila, mladá paní, zaplatila. Peníze dala, peníze. Dala mi peníze, já čajová konvička. Já pivo pro paní. Nepiju, proč ne? Čego koukej? O můj bože. Kysátka běhají. O můj bože. Co dělá debil? Paní dala peníze. Paní bonbon dostala. Co takovou fotku, že? Vyfotila paní, vyfotila. Já vás vyfotila. Svatba Jiřího Káry, vy věříte? Pravý záznam z České televize právě teď. Pro vás prostředkovala Nova TV. Opakuji, svatba Jiřího Káry. Ale hlavně, že máš pivo, ty debile. Kdy máš návazky? Jo. Miau. Koukáte na Catboy porno? Co máš v uchu, baby? Můj ty bože. Tady máš kalhotky. Cítím se jak Jirka Victoria's Secret.
Prosím tě, město. No, to vás ta gotička pěkně zřídila, pane. To péro, vole, co to máš znamenat? Furt se byl jako šlápni na mě, babe, a takhle jste dopad. Tohle není normální, pane. Jak teďka chcete šukat? No, fuj na vás. Šlápla na mě, pane, šlápla. Ani blowjob se mi nedovolil. Ne, aby šlápla ještě, aby šlápla. Aby na mě šlápla. Pane, vy jste úplně magor. Co máš dělat? Potřebuju vás dělat. Kalotky tady, čucháte, vole. Jak kdyby se nic nedělo. Na policii úplně, na policii. Co ta hra? No, pane. Pane, co to říkáte o té hře? Pane, co to vybelete? Pane, jaká hra, kurva? Pane, nebudete tady čuchat kalotky. Do piči! Bože, pane. Cvak. Oh, pane, co to má být? Tajné z Kama Sutra. Naučil jsem se. Papa. No, tak to víte co. Prát budete, ty no. Hrabat jdu. Chci se koupeš, kurva. Prát jako kalhotky, čvacht. Tak, vysušit. Na čvachty, čvacht. Je. Já jsem ale šikovnej. Cítím se jak balerina. Lítám. Hurricane Katrina. More like Hurricane Katrina. Poskládáme. Skládám prádlo. Ježiš, to je krásná. Úplně bych se ustříkla. Je. Kytičku. Trošku. Tady paní. Zaplatila. Paní dostala prádelko. A počkej. Tady nás též. Ajo. Paní. Děláš randál, kundo. Drž píču, ona spí. Baba spí? Tady jsme jak celý důchodák, kámo. Drž píču, ty kokoté. Nebo tě zbiju. Paní spí? Nech spát. Ona zaplatila. Pleška. Fucking kouty. To píči. Kurva. Ach jo, zapomněla jsem si tampon. Hoši, nemáte tampon? Ona chce tampon. Můžu být já ten tampon. Navrhuji prostě kundy, kámo. Je, to jsou kokoti. Co? To je pičo, neposlouchej, kurda jedna. Vybrouskaná. Pojďte sem. Pojďte, já něco ukážu. Ale ne, paní nezaplatila už. Paní málo peněz, paní žádný peníze. Paní na Fortuně prosázela. Ona prosázela na Fortuně, no, piča nemá peníze. Co to říkáte? Já jsem bohatá, chybí mi půlka ruky. Oh shit. Islám, Jsem rasista! Bomba! Teroristický útok! 9/11! Ježišmarja. 9/11! Hoď Jo, pane, vy nejste bílej. Předne. Pane. Jaj, tady vás ovívá můj Tutanchamone. Jejda, bolí mě hlava, už zapomínám mluvit. Do píči, tak mám mluvit znova. Pane, vy jste tak jemný. Já se postarám o vašeho psa. Ty píčo, já tady vařím. Kurva, Pojďte sem, ten pes mluví. Pojď to zbít. La, já jsem rakeťák, přímo rakeťák, kokete, Demba. tak jsem snad bílý, abych to sračky dělal. Bude hipsa, baby, hipsa. Hej, pane. No kurva, do toho mi nehlez do toho tady. Jdi do kuchyně, ženská skurvená kokluk. Mrtko. Jste v pořádku, pane, já se o to postarám. Pičo, neser se do mě. Já se o to postarám, neboj. Uč v klidu, Neser se pane. do mě, pičo. Neser se do mě. Zmrdí skurvený. Chtěl jsem být sám doma.
Ty děmeti kata, dělám, zase jsem černý pán. Botičky si, pomponek si dáme, když se nezaplatí, no. To... Pane, vy jste nezaplatil, pane. Udělám jim vence a tvrdo. Kundo. Vařím keťák. No, Hej, cože? ty fetuješ beze mě. To se nedělá. To není hezký. Šády, nebo jenom psychopárno. Prosím, já jsem nefetoval nic dalšího. Jsi mega fuckboy. Mega fuckboy. Tohle. TikTok freakboy. Nevím. Je to ten tampon. Vážím. On mi krade fakt. Tink. Tam. Už to bude, pane. Dramce. Takže Kundo. No jsem úplně vycákaná. Tady máš MDMA. Piče si myslím na Rick. Kurva, tady nějaký bílý čaj mi budou říkat. No, ty. Tu máš. Bobon. A tak co říkáš na bajbovku? No, fuj. Proto zvlíkáš more, já jsem... pornoherec, Schwarzenegger. A teď dělám kolečko a... Pane, Rolí. pane, Co je? A sloníča. Já slon, kurva. no. Vy jste nějaký divný. Prosím vás, já tady, prosím, Petřín, no teď koním na Petříně, more. Normálně jsem úplně bez držky, nemůžu nic říkat. To prostě bylo bomba. No jo. Petřín. Uděláš Eiffelovku i na mě, prosím. Kurva, tady nějaká kinky do píči zase. Prosím. Přeskočím minule, vole. No, to nebudu mít penisek von, ty vole. Nie. Tampon. Díky. No, Schwarzenegger. Hele, to se neříká, to je ofenzivní. Koč! Jsem teď zbík. Ty kurva, zasrana. Piča mi sere. Zajezdím se na tom ksichtu. Rajduj můj ksicht, babe, prosím. Rajduj můj ksicht, babe. Prosím, rajduj ho, rajduj ten ksicht. No kurva, co mu dám na brko? Bezďák skurvenej. Pan má si na brko. To je čurák. Nachytáme a tíkáme. Pane, neměl byste na brko, pane. Já bych chtěla mít na brko. Tady palici, když se vyskováš, debile. Fatuju. Kunda. Co chceš? Paní, neměla byste na brko? Máte na to? Ale já jenom moje trochu. kytička. Já bych si, jenom půlec. Nešahej na Jenom to. půlec, paní. Ne, no Já tak dobře. Přivřu očka, jenom půlec. Brčko si zabalí. Zavřela jsem oči, nevidím to. Máš pravý uši. Moje uši jsou pravý, já zabalím takový brko z půl gramu, paní. Nešmatej na mě. Tak možná trošku. Ale minul se vám to Ale líbilo. prosím vás, co to? Vysráči. Beze mě, jo? Beze mě, nejdřív bude gangbang, pak nic prostě. No to má Pane, to. ale teď vy jste kako. Co tam máš? To má žádný Karel Gott? Nechte mě mluvit, vysráči. A tak pojď, Schwarzenegger. Pane, Schwarzenegger. dost smrtko. Tak teď se zvinul, ty beru. Míči skurvená tlustá. Pičo, a co? Tak ty mrtko. Vem si hypotéku, kurva. Já se musím převlíknout. Out, goth, bitch. Here I come. Proč nahá do Vamos, píči, Pane, vy jste zvolej. Karel Gůn. Já nejsem do píči, bžu. Ani jako Kurva, ona je nahá. nerespektuju. Proč je nahá? Pičo, oblek se. Paní, budete jíst tu bábovku? Budete jíst tu bábovku, paní? Kurva, sešel tu bábovku. Hej, babe. Co to je za kretény? Já chtěla dávat Eiffelovku. More, co si to dovoluje? Big, big, big. Takhle mě vystříleli, taťko.
prosím, pojď sem. Prosím, ukaž, tady máš bábovku. Pekla jsem ji. Udělám ti díru do hlavy. Mám tampon. More, to je moje... Mrtka jedna, tampon se ženu a chlapa tady konvičku dělám, pivo dělám, no to bylo furt to samý, no tamhle to, tohle. Ale pane, ona na mě šlápla. Těma svýma nohama. Pane, to nebylo jen tak? Pane, prosím vás, zahrajte si tu hru radši. Koukej na mé podkolenky. No, tu hru jste měla hrát. Svině. Kunda. Ani tu bábovku nepamatuji. Ani blowjob. Kunda. Fakt kunda. Přijde kalhotkama, vysmrdaš ruky naposled. Už to nechci ani cítit. Ale jen formule! Tak tradá, pane. Jenom do piči. Kreténe! Do piči, máš potéku, kreténe, pojistku. Pane, příště po mně neházejte puky bombu. Ty piču, já ti hodím takovou Fortnite bombu, že se toho posedeš. Máte velký booty. Já jsem jaký minďáš, more. Neser mě furt. Kurva, Seš je prut na pomalej. tebe. Ty děvko bat platí tam Ale na na co máš ten hůk? Jsem kapitán Hook, brácho. Píčo tlustá. Vyser si oko. Ty kreténe, pojď sem. Kurva, tady je jednosměrka. Už není, ty kreténe, haha, dodržuješ předpisy. Pane, vy jste úplný prankster. Hej, pranky. Prank bačeněk. Kokot, ježiš, jsem nahej. Vy jste úplný young boy. No ten malý penis. To mi maskej koule. More, bábovka. Chyť tu bábovku, more. More, chyťte mě. Chyť tu bábovku. Takhle vypadaly nálady za druhé světové války. A bábovku žer. Dáš mi kouda? Bracho, jdeme krájet. A bal to brko. Konec.